Čus lidi, Díky. dneska bychom vám chtěli natočit s Jarinem jak přežít na multiplayerovém serveru. Jo, Jarin. Jo. Takže dneska bude zábava. Možná. Máme si trošku oba dva lagy, ale to nevadí. Já jsem teďka šel natěžit, našel jsem 6 železa a napíšu home, protože jsme na tom multiplayerovém serveru. Nic moc barák s reskou stačí. Jarin si dveře kvůli mobům. Jarin, ty jsi doma? Já jo. Tak půjdeme k Jarinovi domů se kouknout, jak je tam fachá. Je taky vodopád z Danmorova domů. Taky odlehčovadlo. Nechtěl by si mi proč mám otevřený dveře. Já Padám. Sak. Já budu potřebovat. Tady jsme na spawnu samozřejmě. Jdeme za Jarem. Chtěl by si mi dát, prosím tě, 3 železa na to. Jo, čekaj, já jsem to spadnul, tak si musím vyprovět. Jo, já ti do něj vrátím, až budu mít železu. Tak. Ty lagy jsou hrozný. Budu potřebovat kobl. Lagy. 4 možná, ne. No nic. 3 by mohlo stačit. No nic, jsou to lagy, budeme muset sebrat. Jarin, teleportuj se ke mně. Jo. Seber ty věci. Seber to železo a ty dlaždice si to sebereme, to totiž nejde. Ale já nemám ten. Seber to tady. Jo, to sebrat, já přijdu. Jde ti to? Jo. Tak jdi domů a já tam do tebou přijdu. Takhle se můžete teleportovat, napíšete Jar. Tam vám to najde pomocí jeho jméno. Samozřejmě to musí přijmout. Jo, jako třeba teď. Oho. Počkej. Já vypalu to tvoje železo, jo? Jo. Pust mě ven. Aby se kouknout pust mě ven. Pust mě. Kudy? Vedma. Kouknem se, co tady najdem. Já ti otevřu ty druhý, kdyby si náhodou někoho chtěl. Jasně. Tady je asi vězení, nebo co to je? No. Tak já si ho tady půjčím 3 železa, jo? Jo, udělej mi rovnou taky. Jo, akorát čas. Tak já si vyrobit ještě styk. Tak se půjdem kouknout do dolů. Taky věci. Takže my si tady vyrobíme. Jsou tady trošku lagy. Teď půjdeme home. Vyrobíme železo. Vyrobíme slankovi. Budeme. Jak sami vidíte, tak je tma, tak budeme zabít trochu mobů. Tam nás už jen creeper zombíka. Kde jsi? Já pak to na krumpách, ne? Snevou u sebe a teď kladu na mob, takže bych ho akorát ztratil. Jo, tak... Nebouchej. Výjdu si nechám. Nebouchej. Hodnej creeper. Hodnej creeper. Nic moc, XP, ale já si vyrobil stačí. 2 kamenný klopy. Tady zabijeme zombie. Potom si můžeme vyčantit třeba krump. Kosti taky moc rád nemám, takže půjdeme pryč. Píšeme home, ulehčovadlo. Teď se teleportneme k Jarinovi, aby mi dal krump. Nic se nepovedlo. Tak. Krump. To by bylo. Krump tady. Máš krumpáč.
A ty ten cobblestone, jestli mi dáš. Jo, mám stack. A... No, teď jo, to je on. a ať já 2 stacky. No, z něco si ne. Tak. První. A druhý. Yes. Teď pod za mnou a někde s tou odkopem. Někde. A teď budeme dělat, co? Teď půjdeme někam odkopat něco. To, co nejníž, aby jsme nemuseli podkopat dolů, protože v těch výšinách to moc není. To metr sem, u písku to bývá dost. Samozřejmě na co si musí kumpáč, hlínu vykopat rukou, protože na lopatu nezbylo. Járen, ty se kopej vedle mě. Hned nebo oblouk Hned dál? vedle mě. No jo. Že... No, Už jsme narazili na kobl, tak půjdeme níž. A je to tady, to jsem přesně nechtěl. no a to si vidět neměl. Jestli to by propadlo. Co se nepovedlo, no nevadí. Tak napiš home a pod zpátky. Já No, jsem se podkopu. Já ti když tak teleportnu, kdybych něco našel, kopej si podle svýho. Nebo už se ti jde pohrabat. Našli jsme železo, jak sami vidíte. Sice ne moc, ale tak stačí to. Tady v té léně zůstane, nakopem to tady trošičku. Tady půjdeme chodbou. Má se jít na stranu Károvu baráku. Ale tady jsme zapomněli, že Takže, já jsem říkal, kde jsi, takže ty jsi tady. Tak a já jedu dolů. já když dolů. Jsme na klubu. Jo, ty jedeš vedle mě. Tak já na tebe počkám. Přesunu Jsi skoro úplně jak hladovej. A už jsem tady. Jo, já jsem našel 5 železo. Teď si udělej si chodbu na druhou stranu, jak je ten štěr. Tak udělej chodbu na druhou stranu. No štěrk, jo. No, tak udělej chodbu na druhou stranu, protože tady v té by mohlo být teoreticky železo. A železo je teď hodně moc důležitý. No, na ty začátky určitě. Problém je tady, že já se tady budu zdržovat s tím. Nemůžu kopat třeba tady. Já jsem trošku narazil na creepera, naštěstí jsem si nedal domů mečík. Když Máš creeper, meč a mám 2 kameny. já mám železný, ale on mi někomu to je ten creeper. A já jsem narazil na lávu. Teď jsem měl štěstí, že jsem do ní nespal. Že tady je blok volný. To bylo štěstí. Teď nějak poutne, kostina to stejně neuberou. A našel jsem železo. Co je dobrá zpráva. Já už to mohu zabít, no, bouchni si. A já se bojím, že když tady to vykopu, tak se na mě trošku vylije láva. Tady někdo už byl, tady jsou torčky. A vypadá to na spawner pavouků. Což by bylo dobrý. Samozřejmě jsem tady vlákne, trošku se dá taky hodit. A já jsem to přesně věděl. Netopír. Jo. Mám 4 železa. To je v té 1, 4, 4. Ty nový verzi jsou asi netopíry, to jsem nevěděl. Já jsem tady narazil na takový trošku... Věděl jsi, že v 1.4.4 je netopír. No ale teď jsem ho poprvé slyšel. A já ho viděl. A ho zabil. Velký, ale ve videích. Tak se koukneme. Vypadá to na spawner. Ale musíme ho najít. Tady je láva. Máme si samozřejmě kolej. A já tak trošku nepřemýšlím a neužívám si loučky. Torčky, takže... Jinak to tady natáčíme vlastně- přes A2. V popisku vám pošlu odkaz, kdybyste chtěli taky natočit video. Teďka tady mám trošku problém, nemůžu vyskočit. Tady slyším různý moby.
což není problém, pokud máme moč. Tady vidím železo. A máme uhlí, železo, takže budeme těžit všechno, co najdeme. Na začátek je všechno dobré. Tady To jo, no. zřejmě Pakuj si. tady na obzoru zombíček, který Takže my máme hlínu, tak si tady postavíme takhle z hlíny. co to je? Co to je? Uvidíme. A se chytili do pavučiny. To je špatný. Radši je budem bourat a brát vlákna. Tady u toho spawneru, jak je to hodně mobů, tak se to vlaguje trochu. Což by snad nemělo vadit. Pochybuju, že by to bylo jenom ve železo. To je hodně divný. Tak, a já doufám, že jsem si vzal styky, 3 stačí. To nebývá dobrý. Tak, a budeme mít Jenom loučky. 2 železo. To je špatný. No kouknout se po tom spawneru tady, no. To by bylo dobrý, kdyby jsme ho našli, protože by to bylo hodně dobrý na XP. Tady jsme mohli exšantit, že jo. To jsme si mohli udělat. Já jsem zase slyšel na topíra. XP farmu, Tady teče. mohli Lávič. bychom farmit lamby. Už jsem našel zombíka, toho netopíra, kterýho jsem slyšel tady. A já jak to koukám, jak jsem se prokopal do Ty- nějaké jeskyně. Ty netopíři něco můžou udělat. Netopířina, jak já jsem koukal v ostatních videích, tak jsou hodný. A když do ně bouchnu, Tak- No tak nic. tak se zabije. Tak jako vidíš, A- dělat. A oni nic nedávají. To je jenom tak já No, jako když tak řeknu ozdoba. doplněk. Doplněk, Obyčejný. no. Tady jsou na dlažice, aby jsme mohli vyskočit. Hele, našel jsem truhlu. Hezky, Tady co v ní je? Chleba, 2 chleby, 6 redstoneů a dýňový semínka. Což znamená, že jsme blízko u spawneru. A tady jsem To jo, no. našel železo. No. A jak já tady koukám, tak jsem našel uhlí. Mám 10 železa, tady za to samozřejmě si máme truhličku. Tak, máme truhličku. Což znamená, že by tady mohl být někde ten spawner už konečně, ne? Nemyslíš? Když ho nikde nevidím. Tady je hodně pavučiny. Tež. Co to bylo? Co to bylo? Mě zajímalo, co se mi ubralo život. Zase? Co to je? Co to je? Je to normální, mě tady něco ubírá život. A nic tady nevím. A hlad tak nevím. Hej. Po mě zabil skeleton? No, Se všema věcma.